Pěkně, pojď, pojď. Pěkně, pojď, pojď. Pěkně, pojď, pojď, pojď. Hezky dlouhý kroky, jo, pěkně, pojď. Pěkně dlouhý kroky. Pěkně, pojď, pojď. Nedotýkej se konstrukce. Hello, pěkně hop, pěkně pojď, ještě jeden, dobře, pěkně pojď, hop, super, pěkně, už to dojde, ještě nemůžu, že? Hello, no, pěkně. Ještě druhý lano, tak, pěkně pojď, hello, no. Tak. A už si to pěkně. Dobře. Ještě chci udělat smyčku, jo? Už to nepůjde, udělat si smyčku. Tak a posuň se co nejdál. Tak. Ještě dál si ho posuň, jo? Příště. Ještě dál si ho posuň, tak. Pojď, pojď, pojď. Ještě, pojď. Až to bude skočit, moc skočit, tak se rozoupej a skoč to. Rozopej si to a skoč to. Tak, to je ono. Pojď, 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 to je ono. Pojď, pojď, pojď. To je ono, pěkně. Pěkně, jo. A běžíš, jo, běžíš pěkně, pojď. Soustři se sám na sebe. Tady v klidu, jo. Pojď tady doleva takhle, no, tak. Tak a rozopej si to, posuň se ještě o kus dál. Tak rozopej, pěkně. Výborně. Bacha na cůl. Bacha, drž to, drž to, drž to. Běž po míň, jo, po dvou vrze jenom. Musíš natyč. Natyč, natyč, jo, tak to je ono. Tak a spodem, jo, tak pěkně, drž to, pěkně. To je ono. Pocítí, jo, pocítí. Můžeš si dát ty nohy, když budeš potřebovat, jo? Asi si tam dej ty nohy, tak, to je ono, drž tam nohy, drž tam nohy. Posuň se dál ty ruce, tak. Ať ti to nevypadne, jo, ta noha. Tak, ještě dál, pěkně. Tak, zaber, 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 pěkně, zaber. To je ono, pojď, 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 zaber, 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 pojď. To je ono. Pojď, pojď. Tak to je ono. Chyť si tady ten drží pěkně. Teď zkus tu černou misku. Pěkně. A v klidu, tady na jistotu, jo, na jistotu. Na jistotu, na jistotu. Pojď. Na jistotu a zazvoníš. Pěkně. Beru mají. Vyber si jakou chceš, pojď. Tak hezky to zoupneš, jo? Tak, zoupni to ještě, tak, tak, tak. Posun si klidně celou rukou. Na tu jednu stranu můžeš, tak? To je ono. Pěkně, a na tu tyč, pěkně, tak a jdeš. To je ono. Díkám se, kdy bude běh, jo? Pojď, pojď, pojď. Pořádně dýchat, jo? To je ono. To je ono. Pojď, pojď, jsi tam nohu. Pěkně, to je ono. Hodně využívej ty nohy. Využívej hodně nohy, jo? Pojď, pojď. Můžeš udělat kotou tady klidně, jo? Jak chceš.
Tady v klidu si na tu, tak, zhoupni se a zazvoníš, pěkně. A pojďme, je ono, pěkně. Teď už bude víc překážek, jo, takže mý běhu a víc překážek. A jestli tam ty nohy hlavně, jo, nohy tam. Tak, furt nohy, jo, jestli tam nohy, jestli tam nohy, jestli tam nohy, jestli nohy, Ráďo, na ten další. Jestli tam nohy, tak. Nohy si tam dej, furt nohy. Přimdej si ty nohy, tak pěkně vejš, to je ono. Klidu, to už máš v pohodě. Drž to, drž to. Fuh. Dobře. Pěkně, jo, ale a víc klidu, Raďo. Dávej si pozor na ty nohy. A můžeš jít ze zhora ty desku si vzít, jo? Nohy pěkně. Co nejvejš, chytej tu sítě. Si, hezky. Tak, to je ono, tak, to je ono. To je ono, co nejdál ty nohy dávej, to je vončo. To je ono, pojď, pojď. Tak, druhou si tam dej, to je vončo. A do díry nohu, pěkně. Tak, to je ono. Stojíš na tý noze, hezky, tak. Přidej ruku, druhou nohu. Tak, a zvoň. A to je ono. Chyt ty díry, pěkně. Pojď. To je ono, využij díry pěkně, pojď, to je ono, drž to, drž to, drž to. Drž to, drž to, do díry vždycky, jo? A zazvonit, jo? Pěkně. Pojď, pojď. Před poslední šprdy budeš skákat na ten kruk, jo? Kouka. To je ono. Pěkně. Hej, na jistotu po dvou, jo? To je ono. Vychází ti to pěkně, ještě jeden a zhoupni to na kruh a zvedni nohy trošku a pojď nahoru. To je ono, tak. Tak na jistotu, jo, na jistotu pojď, tak. V klidu, v klidu, v klidu. Je to daleko, je to daleko, ještě jednou, tak. V klidu, pojď, to je ono. Tamhle to nemáte, tamhle to nemáte, to vynecháváš, Ráďo, jo? Pěkně, máš 16 minut za sebou, jo? Už jsi daleko za půlkou. Takhle, no. Šetři ruce, pěkně. To je ono, pojď, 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 ale Ráďo, pojď. Tak, už jsi skákat, tak, to je ono. Pojď, pojď, pojď. Taká. Pozor. Pojď, pojď. Pojď, pojď. To je ono, pojď. Tak, nezapomeň tento roz, jo? Na tento roz. Nohy na desku a tím začínáš, jo? Tak, když si nikam ruku, kam došáneš a v klidu, jo? Tak. A na jistotu, jo? Pojď. Krásně jdeš, houpej se. Zvedni nohy trošku. Nohy vejš, tak, to je ono, tak. Zvedni nohy. A teď ti zazvoníš. Pojď, to je ono. Už jsi blízko, pojď. Už máš jenom tady tu stěnu. Dlouhý lano a dvě závěrečné překážky. Super, jo? Ty závěrečné překážky, běž na jistotu. Pojď, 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 zaber, jo? Pojď. To je ono, pěkně, pojď. Pěkně, pojď. Stěnu jdeš normálně s lanem a pak už tam bude máma, jo? Dlouhý, na tom laně jdeš dlouhý. Step up on your respective podiums.
quick moment to honor the national anthem of your champion from the Czech Republic. And I think that was a good kick out, maybe. More of the same for our 14.5 standard course run time. Don't forget, we are not even remotely.